Je to tam! Takže zdraví všechny, dneska tady mám další video z Deltarune. Z Deltarune je to video a je to to, že jsem KO konečně porazil toho zasratého Berdyho. Samozřejmě jsem se ukázal na streamě a tady vám dám klip z toho, jak jsem ho porazil. Takže předtím si tohle kalendární adventár. 21. tu máme, takže 21. okénko. Bobáli se na to zkracuje, celku tu máme Vánoce. Je to asi nová vločka. Ok, tady máte ten klip. Ne, to se nestalo. To fakt pomohlo. To fakt pomohlo. A to znamená, že tady jdeme zpátky k Deltarune a jdeme pokračovat a jsme skončili. Ok, skončili jsme tady, tady máme tento save, tady jsme porazili. Tady se porazili Berdyho. No a my pokračujeme, co tady máme? Máme tady zácpu, takže tady máme znova našu profilskou hudbičku, oh yes. A to je ti. Noele, zlato, desí. A ne, tady zase jde. Noele, dojdi do, urobila se ti tyhle tu baterku, polévku. O, oh, Chris, super, načas, super, načas, dobré načasování, perfektné načasování. Viděla jsi? A moje luxusná královno. Rychlo nasedni do auta, Chris. Aj, aj. Královno, kde jsi? Pokud se ti jakýsi, ty vole, game, já nevím. Není tady. Zloučně se ne. Chris. Bude tvůj kamarád. Nerozeznávám ho, moje prosím počítač ho nerozeznává. Chris, musíme najít Noele. Musíme jít na najít Noele. Všichni si běžte do auta. Co urobíte? Jak se z tohoto vyhodíte? Joha! Já to ovládám! Mňum! Mňum! Ajajaj! Je to prostě, je to zácpa. Běž pustit prostě ten walk button a nech to uvolnit, či co? Půjdu tež. Ne. Musíš zostat. Co mám robit asi? Jo, počkej, tu je chorba. To je ti ta jedna chorbička. Tu s někým bude bojovat, víte, jasné. SPAMTON! Okej, dobré, pora. No. Okej. Ajaj, toto. Pora. Čo sa mám vrátiť, alebo mít... Jo, okej, oni projedorú. Get in. Jde dále, kámo, co si po nějakém mosti. Chris, musíme prostě najít tu Noele. Zapni nějaké high beams. Mě to fakt nechce čítat. Prostě jsem to nechce čítat, extrémně. Co je špatné s tím? Za autem asi. Prostě se byla konkrétně, co? Looks like we'll have to split up on foot. Musíme se prostě rozdělit, aby jsme ho našli. Chris, když uvidíš Noele, Když víš Noele? Prosím, pověc. A pokud prosím, co? Queen's max type was thrown into your key items, doodles. Hotovo? Nějak se prostě cítím, že jsme we're almost out, že jsme se skoro o to dostali. Díme, Chris. Utekaj, petuji automa. Jirko, co to je? Bože, to bylo těsné, nebylo? Tento divný svět, to je to divný, toto divné město. It's so wild, it's kind of makes my head spin. To prostě z materia z tohoto světa. Nějaká další puzzle. Co se to je? Pora, jíme? Běž dole. I? Běž! Co kráčáš? Co se táhneš? Utekaj! Já to nezajímá! Běž, jdeme! Po tyto texty, ty vole! Nemůžu hrát? Kam stávám si co vyprávět, počúvaj mě. Strašné ADHD, děcko, se počúvaj mě. Nebude to čítat, mě se nechce, já chci jít dalej. Kde je safe? Kde je safe?
Safe chcem. To bylo těsné. Dala mi dárek. Super. A hovno, jsou zpátky, kámo! To bylo co? To bylo, co nahýlovala. Healing Master, to se... Ty vole, ho naučila, ju naučila ona, hej, ten. Tento králík, či co to je? Já nevím, jak se volá včinu, už ani. Kdyby to Noel, Gifty, Suzy, kdyby to Berlin, kdyby to Rysel, Rysel, super. Odíme. OK, dáme relaxové rál. Nahodně jsem to vylosoval. Dáváš mi to? Chris. OK, můžeme pokračovat. Můžeš už dát ten save, kdyby dáš save, bude spokojný. Super. Pokračujeme? Pokračujeme! No, let's go already. Máš pravdu. Jo, konečně save, a zase ty vole pohárky zase na ty. Save! Fajn, save, jsem se začal obávat, že či se to nemyslel ten save, že byl už dávější. OK, to bylo pro dnešku. Takže tak, pokud se... Vím, že jsem to držel, zase čus.